Ahoj, ahoj, vítej. Budeme dělat takovýhle želvičky. Z příze betinka. Potřebujeme jich udělat 20 a už mám nějaký krunýřky. Budu ráda za lajky, za sdílení. Už mám... tady pár nástřelů hotových. A ještě nám zbývají krunýřky udělat tady z té zelené. Kdo jste viděl včera, jsem vydala na YouTube video, kde jsem ukazovala, co jsem si objednala z Nejgalantérie, jaký příze a tak, tak se klidně můžete podívat. Pokud by vás to zajímalo, nebo pokud by někdo háčkoval, tak jako já a miloval to úplně. Ahoj Kubo, děkuju Damčo, děkuju. Jinak jak se všichni máte. Jinak jsem si konečně pořídila nový háčky se silikonovou rukojetí. Je jich tam 9 a jsou strašně krásný, hezky se s nimi háčkuje. Nejsem šopaholík Adel, ale děkuju. To potěší, děkuju Šťávo za happy birthday. Ale nejsi jediný, kdo mi to říká na streamu, mi to říkají skoro všichni, takže jako mě už to neurazí. Navíc já tady ty kontroverzní lidi docela ráda sleduju, protože mě nic neudělala. A je to docela zajímavý content. Podporovat ji nechci, protože si myslím, že v tom, co dělá, se mi podporovat nechce, ale občas neříkám, že se taky na ní nepodívám. Ale není to příliš častý. Jinak, kdo tady ještě nebyl, tak včera jsem dělala haul na YouTubeku, tak se může podívat. Jinak tady ten záznam bude taky na YouTubeku. Děkuju za sdílení a za lajky. Ahoj, ahoj, zdravím. Budu ráda za lajky.
Ahoj, ahoj, zdravím, děláme želvičky, tady tyhle. Už jsem udělala jednu sadu a teď potřebuji udělat sadu z jiného materiálu. A tady z toho se dělají krásně, jinak jsem si koupila tady ty háčky ze silikonovou rukojetí a jsou skvělý úplně. Koupila jsem je vtedy za 180 korun, zatím si je nemůžu vynachválit, tak snad budou tak dobrý, jako jsou doteď. Jinak se můžete na cokoliv zeptat, co by vás zajímalo, nebo pokud byste měli nějaký názor, můžete klidně sem napsat. Tak doděláme tady želvičku, nožičky a hlavičku. A pak se vrhneme na krunýřky. Potřebuji 20 želviček, mám jich ale 6 takhle hotových. Kde vlastně mi ještě chybí očička, protože jsem si objednala jedny takový očička a jsou krásný, takhle tam krásně zalezou a jsou fakt moc hezky. Ale blbě se dávají do toho plišáka, protože jsou takový tvrdý a blbě se jim tam prostě sníma to. Jinak ty nožičky, to je prostě boží. Ahoj, ahoj, zdravím. Jinak tady s těma háčkama se dobře háčkuje i skrz to, že mám dobrou vlnu na to. Ale i na ty staré vlně, se kterými jsem želvičky háčkovala, se háčkovalo moc dobře, takže jako... Jinak tady ten návod na ty želvičky není můj. To dělala paní Lonela Bašistová, když se ptáte na YouTube kanál. Tak tam se můžete podívat, a Lonela Bašistová dělá nádherný
zvířátka, medvídky a tak. Jinak, jaký jste měli dneska den? Jak se vám dařilo? Já mám teď 3 dny volna, tak je to super. Ještě jsem si koupila z té Nejgalantérie, jsem si koupila takovýhle srdíčko, jako označovač, a měla jsem strach, protože říkám, že nebude dobrý, že se bude blbě z toho vyndávat. Ahoj Mončo, zdravím taky, moc děkuju za lajky. A myslela jsem si, že se to bude blbě vyndávat. Pleteme želvičky, děláme pekseso, potřebujeme ho na úterý, protože pojedu pryč a potřebuju ho tam ukázat a budu doufat, že se bude někomu líbit. Jinak takhle má D. A už jsem dělala jedno takový pekseso z jiných vln. A tam jsou zase knoflíky našitý. A děti vlastně hádají, otáčijou prostě. A je to úplně super. A teď jsem si právě že objednala tady tu vlnu. Tady ta se jmenuje nějak Tricolora Carnival, nebo tak nějak. Takhle krásně vypadá. A mám už nástřely tady těch želviček. Ještě chybí očička, ale ty se dodělají pak. Protože já jsem si objednala takový krásný očička. Mám z nich fakt radost. Ale bohužel nemůžu je dostat do těch plišáků. Chce to fakt kladívko a hrubou sílu. Takže jsem poprosila muže, jestli by něco nevymyslel, a holky mi poradili, co a jak. Takže teď si to vzal muž sebou ke kamarádovi a doufám, že přijede a něco vymyslí. Jinak ještě mám v plánu dělat berušky a berušky a to je asi tak všechno. Jo, a mám tam ještě, jsem si koupila nějakou vlnu z Nejgalantérie Amiguru. Je strašně hezká a je to na takový ty zvířátka, který nejsou plyšový. Jo, není to úplně plyš, jako, ale bude se, myslím, z toho taky dobře háčkovat. Nemám dětičky, nepoštěstilo se mi mít děti, ale třeba jednou se zadaří, no. I když teda čas už nezbývá, ale já tomu ještě dávám šanci. Ale jelikož miluju dětičky a miluju hraní her a různý takový blbůstky, tak se snažím cokoliv vymýšlet. Mám tam i návod na figurku na člověče Nezlob se, bych chtěla udělat svoje plátno a uháčkovat si figurku na člověče Nezlob se. Děkuju. Takže jako mě tady to nesmírně baví, no, tady ty věcičky. Jinak, kdo jste tady nový a neviděl jste, tak jsme tady dělali plyšáky různý na streamech, takovýhle medvědy. Pak jsme dělali sobíka. Tady takovýhle medvědy.
A tady z téhle vlny vlastně mám uháčkovaný ty želvičky. Takhle jsem si koupila ty háčky. Je jich tam 10 a jsou krásný úplně. Se silikonovou rukojetí, nádherně se mi s nima háčkuje. A takhle mám ty želvičky vlastně, kde mají takhle knoflíky a děti vlastně si musí najít dva stejné tvary, znáte, jak se jsou. No a pak jsem skoupila tuhle vlnu, karneval, Dolphin Festival, teda ne karneval, festival od Himalají. A je úplně úžasná a z toho budou berušky zase. Zase mám černou tady na těličko a červenou bude to těličko na vršku. Beruška má sice 6 teček, takže černou bych tam ještě udělala těch 6 teček. A určitě by se vám to taky povedlo. Já jsem taky samouk, taky jsem v životě neháčkovala. A jako přiznám se, že si neumím přišít ani knoflík, skoro jsem si neuměla přišít. Když jsem vyučená švadlena, mě to prostě nikdy nebavilo. A vždycky jsem říkala, že i když jsem tím vyučená, nikdy se tím živit nebudu. Ale pak mě prostě chytlo tady to háčkování a už jsem nedala háček z ruky. Děkuju za lajky. A už jsem nedala háček z ruky, já jsem za to dneska ráda, protože ten háček a ty hračky jsou prostě úplně úžasný. Aspoň za mě, teda mi to hrozně baví. Tak, hnědou si dáme pryč, jako na to, že mám 6 želviček a byla to takhle tlustá ta, tak mi zbylo docela dost. Tak jsem ráda, protože já jsem si na těch 20 želviček objednala krásný den v práci, přeju a děkuji, že jsi tu byla. Já jsem si na těch 20 želviček objednala dvě tady ty vlny, protože jsem nevěděla, jestli mi to bude stačit nebo ne. Ale myslím si, že doufám, že jo, tak uvidíme. A jak se jinak máte vy, co děláte hezkýho, budu ráda za lajky. Teď si vezmeme tu zelenou a uděláme krunýřek. Já jsem to dneska zapla jenom na chvilku, já mám dneska narozeniny, ale tak nějak už mi všichni popřáli. A zbytek o víkendu, tak říkám, na chvilku to zapnu. Jinak tady ten označovač, měla jsem z něj strach, takovej teda červený v barvu nejde, dřevěný, ale je úplně nejlepší. Ahoj, zdravím všechny. Myslela jsem si, že se tady z té vlny bude hůře háčkovat,
jak je tam přidaná vlastně, je to ta samá příze, jako tady ta Betinka se jmenuje, stejně jako můj pejsek. Akorát je tam přidaná taková pružná niť, aby to dělalo vlastně to krásný takový to žíhání. Hele, ještě ne, ještě ne. Ještě jsem se nedívala. A někde to určitě mám. Jsme byli dopoledne pryč. A teď jsem to na chvilku zapla, než přijede muž a... Přiznám se, že jsem dneska úplně na to zapomněla, jak celý den vyřizuju gondolence. Aha. Jo. Tak zkusit se můžeš zeptat, no, ale já dneska, jak furt vyřizuju gondolence, tak se omlouvám, tak jsem úplně na to jako zapomněla. Ta gondolence, pane bože. Já už jsem se prohlásila za mrtvou normálně. No, blahopřání, tak jsem úplně zapomněla. Jinak fakt skvělý materiál tady toto. Akorát jsem nevěděla, protože tam píšou divný háček, já nevím, jestli tomu rozumíte. Já teda mám asi 10 těch háčků, takže si můžu vybírat, ale tady je 8 mm háček. Tak snad háčků dobrým háčkem. No, hele, ne gondolence, ale blahopřání. Ty jo. A jako jsem úplně spokojená, protože vlastně jsem si to z toho e-shopu... Ne, mám to tady i napsaný na vršku. Protože jsem si z toho e-shopu objednala vlastně ráno, protože jsem byla na to natěšená, takže hnedka o 6 ráno jsem to odbouchla a vlastně druhý den kolem 11 už jsem si proto jela, což je úplně neskutečný, jako že to je taková jako, jak se říká, vlnová pohotovost, nebo jak to říct. Což je strašně super, jako když by mi došel nějaký materiál a rychle jsem potřebovala to dodělat, tak vím, že si to ráno objednám a druhý den to budu mít jako. Já vím, že u jednoho e-shopu, Noézon, myslím, se to jmenuje, tak tam holky taky píšou, že to je taková jako dobrá pohotovost, že když ti něco dojde, takže fakt druhý den to máš doma. Když to samozřejmě objednáš brzo ráno. Ale nějak jsem tomu nevěřila, teď už jako docela jo.
Jinak se klidně můžete na cokoliv zeptat. Ráda vám odpovím. Jinak děláme želvičku. Takhle vypadá. Tady ty želvičky jsou trošku větší než tady. Tady jsem měla želvičky. Než tady ty. Jo, vidíte, to je rozdíl. Ale bohužel to menší udělat nejde, protože je to z takové huňaté příze a i když je to dělané stejným stylem, tak prostě to vždycky musí být větší. Tady ta želvička. Ale je krásná, ale tady těch 20 želviček se vejde tak akorát na stůl, tak to bude o trošku víc, tady toto. Jinak tady mám knoflík, takovejhle, aby děti mohly hádat tvary stejný. A tady mám písmenka, to už je trošku pro větší děti, které už umějí písmenka. A budou tam i číslice. Já jsem chtěla vysílat až večer, ale večer už něco mám. Takže nemůžu, tak říkám, tak budu vysílat teď odpoledne na chvilku. A pak. Si udělám takový pěkný večer, si uděláme. Děkuju za lajky. Jinak je to hrozný, když si pak uvědomíte, že jste zase o rok starší a jak já jsem první jako minulý narozeniny, tak jsem je slavila v práci poprvé, jako v nový práci. A vlastně mám je stejně se šéfou a úplně dneska, když tady sedím, tak si říkám, ty jo, úplně si pamatuju, jak jsme to minulý rok slavili. Přijde mi to jako dneska, že to tak rychle letí, že za chvilku už zase tady budeme mít léto. Já úplně vzpomínám na minulý léto, jaký bylo nádherný tady u nás, že jsme seděli pod pergolou, já jsem háčkovala. To se aj líb dělá, když je krásně venku slunko. Někdo zase říká, že to nemusí, že radši je na zahrádce. A v zimě si sedne k háčkování nebo tak. Ale mě se víc baví. Mě to zase víc baví, když je léto, můžu si sednout a je to prožívám do tváře sluníčko takový jako. Je to takový jako. Krásný. Dneska taky jsem háčkovala na dvoře, protože na zahradě, protože muž potřeboval tam něco udělat, tak jsme si udělali kafe a vlastně jsme si šli sednout na zahradu, že máme volno, tak to bylo taky super.
Tak ještě uděláme jednu jednoduchou řadu. A krunýřek bude hotový. Jinak budu ráda, když to budete sdílet, aby sem přišlo co nejvíc lidí. Ahoj Míšo. Jinak je dobrý, že mám zítra volno, tak můžu večer bouchnout šampáňo. Jinak písmenka a ty knoflíky jsem koupila vtedy, to jsem byla ráda, že jsem tam sehnala za 30 korun takový velký pakl. Akorát se bojím, jako koukala jsem, ale bojím se, abych měla ty písmenka po dvou, když tak to budu muset vypárat a našít tam stejný knoflíky. Ale kupovat u nás knoflíky v galantérce, to je strašně drahý. Navíc oni tam mají asi 30 tisíc druhů. To si nemůžete vybrat, to je masakr. A jako ozdobný a všechny možný a úplně je to mazec. Akorát, že se tam nedá skrz ty ceny moc nakupovat, protože samozřejmě na těch e-shopech, na internetu i ty vlny mají levnější než tady u nás v galantérce. A zase to nechci prodávat za přemrštěné ceny, protože by se to potom nevyplatilo, že jo. Jediné, co mě teda štve na tom, že ty háčky prostě se vyndávají, jo, otáčí, vyndávají a třeba háčkujete a za chvilku zjistíte, že jak háčkujete, tak máte už takhle dlouhý háček. Musíte si to zasunout, takže to chce zakápnout nějakým lepidlem, jinak jako skvěle se drží. Ty háčky. Tak, sešijeme si krunýřek k želvičce. Ono se to tak jako nenápadně vysouvá tím teplem, jak máte jakoby teplý ruce a potom to takže tohle už můžeme dát pryč. Vidíte, a takhle krásně nám to sedí, ten krunýřek. Já se vždycky ještě tady ustřihnu ten konec, jak nám to moc nezavazí. Já začínám od lavičky, každý začíná jinak. Ta zelená jde trošku hůř vidět, jak jsou tam ty tečky, ale hezky se to jako s tou vlnou dělá. Můžu jenom doporučit. Měla jsem z ní strach a dokonce se mají párala dneska s tou betinkou a můžu říct, že když pářu dolfinku, tak se mi trhá.
nedá se párat a ta betinka se krásně vypárala. Takže jsem byla nadšená. No a takhle to vlastně spojíme dohromady, dáme tam výplň a želvička bude hotová. Jinak se omlouvám, jestli tady uslyšíte nějaký chrápání. Vedle mě je taky pejsek, taky betinka. A ona někdy opravdu. Tady se do toho opře, tak by pokácala celý les. A to je malý pejsek Yorkshirek. Ale opravdu to někdy nevymyslíte. Tak. Ahoj, ahoj, zdravím, děkuju za lajky. Děláme takový želvičky, takový pexe se želví. Už jedno máme hotový z takovýhleho materiálu. A teď děláme takovýhle. Ahoj, koty, mám se skvěle, jak se máš ty, dneska mám narozeniny. Určitě můžeš. Jsou takhle dvě želvičky. Vlastně ty želvičky budou mít na sobě stejný písmenko, nebo teda po případě tady stejný knoflík. Dáš je na stůl, rozmícháš je, jejich 20 těch želviček. Ahoj, Bigu. Jejich 20 těch želviček, zamícháš je a vlastně pak děti otáčí želvičky a hledají stejný tvary. Pokud najdou stejný dva růžový čtverečky, tak si želvičky vemou k sobě. Kdo má nejvíc želviček, tak vyhrává. A vlastně hraje se až do poslední želvičky, vlastně 4 poslední želvičky se zamíchají ještě, protože pak by to bylo jednoduchý a každý by vytáhl tu správnou kombinaci, takže poslední 4 želvičky se vždycky zamíchají a hraje se tak dlouho, dokud ty želvičky někdo nedostane. Ta hra je úplně úžasná, pak se seznáme všichni v papírové formě, ale já jsem na zahraničním webu viděla paní, která dělala tady tyhle želvičky jako pexeso a strašně mě zaujalo. A můžu říct, že nevymyslela jsem to já, to už je dávno vymyšlený, ale já jsem si jakoby vymyslela svůj vzor těch želviček, protože se mi nelíbil ten, co tam byl. Ten, co paní měla, ona měla opravdu miniaturní želvičky, fakt takhle malinký a já mám mega želvy. Mám takhle malinký želvičky a pak mám takový mega želvy. Protože tady ta příze, jak je huňatá, tak menší udělat nejdou. Takže, ale ještě se dělá takový velký želvák, do kterého vlastně si děti ty malé želvičky uložijou a zapnou to knoflíkem a můžou to brát na cesty, což je
za mě úplně super. Je to taková kravinka, ale my jsme si to s mužem, protože já jsem ty želvičky dodělala a chtěla jsem se strašně vyzkoušet a můj muž tady na ty hry není. Ale tak, co by pro mě neudělal, tak jsme si to vyzkoušeli a docela jsme se u toho na 10 minut cekli. Hráli jsme asi 2-3 hry, jo. Protože když jste dospělí, tak samozřejmě máte toho zapamatováka trošku lepšího, takže jsme za 2 minuty snad měli jednu hru odehranou. A samozřejmě jsem ani jednou nevyhrála, což je samozřejmé. Ale důležité je zúčastnit se, ne vyhrát. No a je to úplně super zábava, fakt mě to bavilo. Rozložíte si to na celý stůl, buď si někdo si to skládá do kulata, jakože si je rozloží do kulata ty želvičky, někdo si je skládá rovně, třeba 10 vedle sebe, nebo teda, jo, prostě vedle sebe po 4, třeba 5 řád. Jak chcete, ale za mě jsou úplně cute. Ještě budu dělat berušky, mám na ně takovouhle barvu, že vlastně z černé udělám to tělíčko, kde vlastně nejsou ty nožičky, jsou tam jenom 2 takové jakoby krunýřky spojený, jak se říká. A tady z toho bude vršek té berušky a budou tam tečky, jako 7tečná beruška. A už se na to moc těším, ale tak nějak děkuju za lajky, moc si toho vážím, tak nějak jako nejsem robot, takže mám za sebou dneska za celý den, protože to trvá tak půl hodiny, jedna ta želvička. A tak mám za sebou 6 želviček, protože já si prvně dělám tady ty krunýřky vlastně, nebo teda ty základny. Ten krunýřek už je jednoduchý, ten tam potom přišijete. A chyběl mi očička, protože jak už jsem tady říkala, jsem si koupila takový speciální krásný očička, ale mají jednu nevýhodu a to tu, že prostě jdou blbě zatlačit, takže jsem musela muže přičinit, aby mi to pomohl udělat, ale musel na chvilku pryč, takže tady není a říkal, že mi vymyslí něco, abych si to mohla dělat sama, protože je na to potřeba kladívko prostě, no. Gumový, což mi dal, ale nějak mi to nešlo, tak uvidíme. A jinak už mám teda 6 takových těch základen a chybí mi krunýřky, tak teď si doděláme krunýřky a jinak ty želvičky jsou úplně nádherné. A ještě tady z té vlny jsou takový huňatý a krásně plišový. Tady ta je taková jako režená, protože to je starání po babičce, to je protože jsem to strašně chtěla vyzkoušet a neměla jsem vlastně možnost si koupit nítě a to, nebo teda vlnu, tak jsem to chtěla strašně moc vyzkoušet, takže jsem udělala nástřel tady z téhle vlny, ale jsou taky krásný a taky účel poslouží. Hlavně ty bezpečnostní očička jsou dobrý, že děti nevyndají, protože jsou zatavený tam a jsou bezpečný. Tady vypadá to hezky. Tady mám teda tvary a tady budou čísla a písmena. Tady je D, ještě jedno Dčko a jinak jsem to kupovala v tedy obchodě. Tady ty knoflíky a to tam mají za 30 korun sady knoflíků, různých písmenek, různých kravinek z filcu a to. Takže super. Přemýšlela jsem, že si koupím filc a že si koupím takový razítko a že si vyříznu třeba hvězdičky z filcu nebo srdíčka a děti budou hádat barvy srdíček nebo hledat teda, jo. Ale ještě uvidíme, zatím mám tady tyto. Je to strašně moc hezky a baví mě to a hlavně je to rychlý, ale musí člověk se taky na to soustředit. Nejde to při něčem dělat, protože musíte opravdu počítat. Ale dá se to. A mě jsem si musela koupit výplň, protože ta už mi došla. Mně se to třeba takhle líbí, ale jsem zvědavá, teď to budu posílat jedné paní, aby to vyzkoušela s dětma. Tak uvidíme, co na to řeknou děti, protože děti ty vám všechno řeknou na rovinu a nic netají. Ty vám nebudou...
Jo, výplň v tedy obchodě 250 gramů, 110 korun. Což je úplně super. Akorát, že jak háčku často a háčku to hodně. Minule jsme na streamu dělali tyhle medvědy. Pak máme tyhle medvědy. Já jim říkám Baltazar, Melichara Kašpar. A pak máme tady medvěda. A jednoho medvěda dneska jsem darovala. Přítel k kamarádovi, který má malý dítě, chlapečka, myslím, tak jsem mu darovala, jo, chlapečka, tak jsem darovala jednoho plyšáka, děkuju za lajky, moc si toho vážím. Tak jsem darovala plyšáka, tak jsem nadšená, že aspoň to udělá radost. Ještě bych byla ráda, kdyby se v úterý mi držte pěsti. Myslím, že v úterý nebo v pondělí jedu na takovej představit ty své želvičky, tak doufám, že budou mít úspěch a někomu se budou líbit. Jinak, jak se máte? Co tvoříte vy hezkého, nebo jestli něco vyrábíte? Já jsem teda vyučená švadlená, ale nikdy mě to nelákalo a nikdy jsem se tím nechtěla živit. A pak jsem jednou čuchla k háčku a říkám, tak jakoby švadlena mě nebaví, jako šití a tak. Ale prostě to, ten háček, prostě to je úplně jiný level, no. Děkuju, Scotty, a děkuju za lajky, moc si toho vážím. Měj se moc hezky. Tak, za chvilku si to vyplníme. A jedna želvička bude skoro hotová. Já nikdy nevím, kolik ty výplně, tak si vždycky tady něco naberu. Ale teda nesmírně to smrdí, nedá se to. Zase to nevyplňuju moc, protože samozřejmě potřebuju mít na vršku ten krunýřek na vršku, ale potřebuju mít ten spodek, aby se nekymácel, protože když to těm dětem bude ležet na stole, tak aby se jim to neotáčelo a nepadalo to třeba na krunýř a děti by neviděly ty tvary. Takže tak. Jinak budu ráda za lajky.
Tak, omlouvám se, mě to vypadlo na chvilku. Tak, doděláme hvězdičku. Teda želvičku. Tak. Teď už háček nepoužívám na želvičku, potom použijeme jehlu a přišijeme jí hlavičku k tomu těličku, ale ještě tam nemám očička, takže jo, tady by to nemělo být vyboulený, protože až ta želvička bude vlastně na tom stole, tak aby nepadala. No a už máme dvě ty želvičky. Ségry. Jedna teda ještě nemá očička, ale brzo uděláme. Je blbý, že se vysouvají ty háčky, jinak by byly úplně skvělý. Ahoj, Marčo, zdravím.
Jinak tady ten označovač mám ještě v jiných barvách. Přišlo to asi ve třech barvách a jeden dáreček takovej. Oni většinou tady v těch firmách dávají dárečky jako označovače nebo knoflík, kde je napsáno handmade. A tak. Ahoj, ahoj, zdravím tě. Ahoj, pivoníko. Dobrý je, že tady ta vlna jde párat, že se nemusíte bát, že uděláte nějakou chybu. Když si vezmete normální dolfinku, tak tu moc nevypářete, ale tady ta karneval, festival, tak jde vypárat krásně. I ta betinka.